Ahoj lidi, máme Nocobr.cz a já vás vítám u mého dalšího videa a tentokrát jsme na Survival Games, už po druhý, ale dneska nevím, jestli to bude nějaký Hunger Games nebo tak něco, protože jsme na gamerovo parkouru a chtěl bych ho celý dát, už jsem ho dal 4x, jak vidíte, za to dostáváte diamanty a nevím, čemu jsou teda, tak jdeme na to, dáme si do ruky, už jsme viděli, že už jsme to dali a jdeme. Oh. Tady když doskočíte k té cedulce a zmáčknete na ní, tak máte checkpoint. No, tak ty lidi mi tam štvou, já si je vypnu. Protože oni se akorát potom motají před ty cedulky a to je na nic. Tak, tady ten sebevražedný jump. OK. Já se radši na to budu natahovat už dálky. Oh. Tady to jsou ještě tak nějak poměrně lehký jumpy, ale... Až se dostaneme k... Ježiši. Až se dostaneme k tomu, k těm žebříkům. Tak to já jako neumím. Ježiši. Ale zatím si to dávám docela... Ne, nedávám. A docela jsem zjistil, že se dá tady i krutě podvádět, jako. Protože každá, když vlezete do vody, tak ono to... Počkejte jenom. Dobrý, v pohodě. Jsem trošku nachcípanej. Tak vlastně, když vlezete do vody, tak každá voda se jako nepočítá, jakoby... Jako zem. Protože když spadete na zem, tak vás to portne. Ale když se dotknete vody nebo lián, tak vás to neportne a nechá vás to dál ve hře. Takže tady by se třeba úplně v pohodě dalo vylézt a tam, no tak. Tady to neumím, jestli je cheat, jo, ale... Prostě se tam dá také skočit. Vidíte, já jsem ve vodě a neportlo mě to. Tak asi tak, no. Tak jdeme na to. Žebříky. Tak to jsem hajdl už. Cože, já jsem to dal? Oho! To z těch parkour map, jak jsem točil. A teď jsou tam ty sebevražedný žebříky. Oni by se dali obskákat, jo, ale já nechci podvádět. Ne, to se seklo, se nepočítá. No. Už se k těm blížím. Tady. Takový ty točící. To se dá zase obejít tou vodou, no ale... Oh, já jsem dneska nějaký parkourovej. No, tak jestli dám mi tohle, tak... To je žebřík. Ne, to si děláš srandu. Včera tady byl jeden let's player. Ale teď nevím, jak se jmenuje, sakra. No, určitě tady byl gamer s Jirkou. To jo, ale toho teď nemyslím, ten je tady většinou pořád. Tyve, to nedám. Tak aspoň, že tady jako to provádění, že můžeme když tak projít s tou vodou, no ale... No už jsme se tady, ale to mi je platný jak... Ne, já jsem se tam radši dotknul. No dobrý, jsme tady aspoň. A už se blížím pak ke konci, takže asi... Ještě dneska bych si chtěl dát to, aspoň Hunger Games nebo něco. Tak tady to taky nevím, jestli dám. Tady to se mi vůbec nedaří. Tak tady se zaseknu na nějaký století. Sakra. Aspoň, že už jsme u 9. checkpointu. To je fakt super teda. Tak to musíte dát na jeden jako na double jump, jinak to prostě nedáte. Nesmíte se zastavit jako tam. Musíte rovnou běžet. Jo, další jump. Woohoo! OK, takže tohle jsme dali a teďka bych si šel asi zahrát něco jiného. Šepeme na lobby. A dáme si
jednu hru ze Skywars. No ale tady jsou všechny plný. Co čumíš? Hajzle. Tak, půjdeme do... Já bych šel do nějakých těch Skywars a tady jsou pomalu všechny plný. No tak půjdeme do jednoho. Co čumíte? Já bych vás nejradši praskal. Tak, kitty myslím, že nejdou. No, musím být asi VIP. A budeme čekat, to už znáte. Tady ten zrovna nemám rád, já mám rád to, hele, tak dáme si větší tu. Já mám rád, jak uprostřed je ta blbost. Ta láva, to je nejlepší. Doufám, že budeme čípat aspoň luk. Nemám. Takže já vždycky začínám, že si naberu co nejvíc líny a jdu doprostřed. To je asi tak nějak nejdůležitější. Tady to nevím, proč se dali ani tepe k holdu. Tady to si dám, kdyby mě chtěl někdo sestřelit. No, tak tam už jedou všichni mají taktiku. Je. To je špatný. Ten strom je dobrý, že vlastně z něj, já si z něj nic nedělám. Já si tam akorát vezmu vždycky to dřevo, přidělám si to a mám z toho jakoby schody. Ne schody. Mostík. Mostík, ano mostík. To jak se nedostanu první do prostě, jak je konec. Ještě toho trošku nabereme. Musím koukat, jestli tam nikdo nejde. Asi ne. A jdeme. Fakt, že nás nikdo nesejme. Já vím, že tahle taktika je riskantní, ale... Mám lagy. Ale už hodněkrát se by tahle taktika vyplatila. Ale... Půjdu vždycky zpátky, tady se mi to nějak otočí divně. No už tam budu. Sakra. On tam střílí. On si to asi celou dobu nevšiml, že tam chci jít. Tak doufám, že tam nikdo jiný nevleze. To je blbý, to je blbý. Jedině, že bychom si tam udělal sloupy a vlastně za ty bychom se schovával. Mejde. Pojď, víš co ještě? Trala. Čabu baba. Čabu baba. Já pro jistotu si sem hodím vodu. Co čumíš? Jsme už tady jen tři, jo. Ne. Dobrý. Ne. Tak to asi nedám. Pokud mu nedošli šíp, jak to nedám. Ale byl dobrý nápad, co jsem dát tu vodu. Ježiš, on mě sundal. Ok, tak nevadí. Tak půjdeme... Asi ještě jednu hru. Půjdeme na lobby. Ach jo. A šel bych. Tam půjdeme. Mrknem to. Pane se mi líbí, jak tady přidali, že můžete prasknout ty, který se vám nelíbí. Třeba mně se nelíbí vůbec tenhle týpek. Tak pryč. Tak je. Nikdo se tady nelíbí. Tak útek. O, dobrý, to už jste viděli. Takže půjdeme asi na Ifpav. No mohli bychom zkusit. Tam je jeden super parkour, tak mrkneme na to. Všichni mi tady vadíte. Tak, půjdeme k Ifpav 2. Tady vidíte, tak po pravý straně mám už nějaký odehraný hry. Takrát moc to teda mám. Pojďme k modrým. Modrá je nejlepší barva.
co mám za čestu? Oh. Dajte. Tady ten jump ze žebříku je úplně nesmyslný, ten nejde. Dobře, kecám, jde, ale... jsem dal poprvý prostě. Tady mi vadí ty lidi. Jak bych to možná dal? Ach jo. Kdybych tam nebyl takovej zbrklej, jak už jsem to mohl mít. V nedobě jako nový verze se dá sprintovat, ctrl. Ty jo, už jsem v tom nějaký profík. To si děláš srandu. Já to dám ještě. Já přesně prostě nevidím, kde jsem. Skočte ty vole. Ty sumagoři. Fakt jak přiřádne. No fakt, já když jdu já pryč, tak no oni zase přijdou, tak to je nenormální tady tohle. Ach já už to nedám. No je blbý, že oni prostě tady stojí chvilku a nevím, čekají si na papeže, nebo... Oni nemůžou hned skočit, oni čekají... ty vole. Můžete jít laskavě. To si děláš prdel! Oh. Bitva začne za 30 sekund už. Co tam je, dostanu mu. To je blbost prostě, to se nedá tam dostat. Si tam vždycky bouchnu hlavu, no dobrý, až mám děrem. Co to je česta? Dárek? To je k čemu? Jo! To je tam dobře za kempery. Počkej, já jsem šel v modrém, ne? Co? On mě sejmul, jo. Počkejte, já půjdu sniperovat. Jo, to bude nejvýhodnější. Stojí za kempem. Jo, jsem mocno. Ještě se jmenoval sniper. Sakra. Já si něco nakoupím. Tak. To jsou nejlepší. Jsem kvůli tomu jsem o to přišel, to jsem poděl. Ty já mám strašnou rýmu pořád. Ne, konec, jo. OK, tak aspoň doskáčeme ten parkour. Sám omlouvám, že jsem vešel taková lama. Ježiši. Já chtěla ten parkour aspoň potom, to ještě tak ukončíme, ale... Ten parkour je... debil, prostě úplně. Já to nechápu tady to, tam nemůžu skákat, že bych se musel... to prostě nedám. Možná, že se tam musím jenom rozeběhnout, jakože on to... Jak sám tu díru jumpne, nebo... Já prostě to nechápu. A z tohohle žebříku jsem se to naučil jako. Já nevím.
Jak se tady někdo může jmenovat Gemt? Jasně, že je to gamer a man hned. Proč prostě, proč? Že to, zkusím ten proběhnout, jo? No, proběhnout to nejde. Já už nevím. Já na to prdím, půjdeme na lobby. No, a teďka by jsem šel třeba do hide and seek a tam to ukončíme. Ach jo. Hlavně, že tady mají pěkný městečko. To jsem fakt povedlo. Survival je ne. Hide and seek. Včera tady byl i gamer. Já vám to možná můžu ukázat. Jo, tady spal. Máme také na pohodu, si tady ležel prostě. A Jirka, tak ten tam někde běhal. Jsme mi hráli Feed the Beast. A tady leželi, no takže v pohodě. Tak, to ten hide and seek, který už jsem taky dlouho nehrál. Půjdeme do... Jak to funguje? No, tak musíme teda počkat, já to nebudu stříhat, protože já bych to určitě potom zapomněl sestřihnout. Je, takže si tady zatím lehnu a budu čekat. Dělejte. No, 10. Jo, už to sem leze. Už asi někde dohráli. Za 30 sekund hrajem, myslím. Dělej. Boha. Za 20 sekund jebe. Tlak. Dobrý. 10 sekund. 5. 4. 3. 2. 1. Go, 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 go. Takže co jsme? Anvil? Jo. Já bych se jako Anvil schoval někam dovnitř. To by bylo zabijácký se schovat se mnou dovnitř. On mě viděl. Ne, on mě viděl. No dobře, takže jsme rovnou sikři. To je škoda. Mě nebaví být sikr. No, tak jdem. Hele. Ale máme první oběť. Můžete mi říct, proč ho nemůžu zabít? To je idiot. Jako já ho můžu pronásledovat, jak chci, ale strepo nezabiju. Jo, to už byl nenápadnej. Tak super. Čekej na mě. Sakra lak. Dobrý. Tyve, pomůžete mi s ním někdo, nebo... Už jsem je ztratil. Tady
těch senách se hodně schovávají. Tady fakt nikdo není, ale. A vevnitř, tak tady jsme si to trošku okoukli, tady by jsme mohli. Hele, tady jsou schody nahoru. Ne, to spíš je to něco dřeví, jako. Cože, jo. Mám dneska nějaký lagy. Jo, no to pokračuje i nahoru. No tak to jsem nevěděl. Tady ani nikdo není, já jdu spát. Tak nahoru by se asi jen tak nikdo nedostal. Jestli tady někdo je. A směje se mi. Hele, hele, hele. Tak tady bych se schoval. Tak tady nikdo není. Co tam vidíš? Co? Oni budou venku. Kam by se schovala ta bílá vlna? Ještě tři. Hele, ty vole. Zabil jsem, že jo? Jo. No jo, oni teda můžou být i tyhle. Tak kdo je ten fans? Kapustou novej, tak. Ten to má snad vyhraný. Jestli sám nebude utíkat jako tamten, tak. Doufám, že tady nemůžu být kytka, tak to by nešlo. Pojďte ven už. Nic jo. Dobře, jsem slyšel, že přijde. Já ale slyšel, jak paní někdo lezl. Tady jsem ani nevěděl, že se dá jít. Tak to je trapný teda. 50 sekund, jo. Vyhráli. Tak to je milý to. Takže já se s vámi teda rozloučím. Doufám, že se vám to video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte zanechat like, v případě odběr a uvidíme se v nějaký další videí. Tak zatím ahoj.